Nepomucké oslavy připomínající 70. výročí konce druhé světové války začaly v Nepomuku celkem překvapivě už 29. dubna. Do Nepomuka přijela početná skupina s názvem Czech Fury, složená za nadšenců z celého světa. Celkem do Nepomuka přijelo na 200 uniformovaných mužů a velké množství historické techniky. Tato skupina jela od česko-německých hranic stejnou trasu, jakou postupovala 4. obrněná divize v květnu roku 1945. Bohužel, velmi malá propagace této akce byla příčinou menší účasti místních obyvatel. A je to určitě škoda, protože takové množství techniky se na Nepomuckém náměstí objevilo snad jen v květnových dnech roku 1945. Úvodní záběry záměrně pocházejí z dolní části Husovy ulice. V soukromém archívu jednoho nepomuckého občana jsou fotografie z května 1945, pořízené právě v této lokalitě.
se připomenout, že tank Sherman, který byl součástí kolony 4. obrněné, je opravdu původní válečný tank. Je dosud ve vynikajícím technickém stavu a točily se scény nebo filmy z druhé světové války, je tento tank filmaři využíván. Naposledy tomu bylo při natáčení filmu Železná srdce. Já sám osobně i vlastně obyvatelé, kteří se sešli, jsme hrozně rádi, že jste se tu zastavili. They are happy to see you here. A samozřejmě příslušníky z USA, nevím, z jaký jste, jestli jsou to všechno Angličani nebo Američani. Takže samozřejmě za historii nezbývá toho peslo. Za historii bych chtěl vám poděkovat, že vaši předkové se zasloužili o osvobození našeho města. Especially for the American guys, the mayor wants to thank you for your relatives and for your nation to help liberate this town. And wish especially happy home traveling and back safe again. Cheerio. Yeah, have a job. Thank you. Thank you. Z Nepomuka se celá skupina přesunula do Žinkov, kde se cirka před 1000 přihlížejících odehrála bitva. Stejně jako nad Nepomukem, tak i nad Loukou kroužil průzkumný letoun Piper.
Přátelé, vám velmi děkuji za potlesk. Mohli jste zde vidět přes 200 účinkujících na obou dvou stranách a na americké straně to pochopitelně byli občané České republiky, občané Maďarska, Itálie, Norska, Švédska, Německa, Velké Británie, Francie, Lucembursko, Belgie, Holandsko, Kanada a několik desítek občanů Spojených států amerických. Takže z celého tohoto světa vám přijeli právě sem, aby předvedli zde a pozicích v Plzni, kde se na náměstí ukázku boje a ukázku osvobození. Já vám velmi děkuji za trpělivost. Nakonec se podařilo, byť pozdě, dopravit sem ty dva tanky, které chyběly, kvůli nim to bylo zpožděné. Nevím, zda ty vozy, které tam blokovaly vjezd, kde byl zákaz stání a zákaz zastavení, byly otaženy nebo přejety, to nevím. Myslím, že majitelé to pak poznají. Každopádně vám velmi děkuji a děti mi poprosil, aby ještě nechodili za tu pásku. Musíme udělat ještě průzkum, zda zde není nevybuchlá munice. Takže ještě jednou a mějte se hezky. Díky. Forza
Summer! Baby now! Bedtime! Oh, where's the German? Předem avizovaná kolona přátel 4. obrněné Brácheňsko přijela do Nepomuka 5. května. Děkuju. Jo, děkuju. Perfekt, děkuju.
Pozdravil jako poslední veterán. Tam přijde za chvíli. Veselý, no. Ne, tam přijde za chvilinku. Za chvilinku, a vy jste? Já jsem Žití Silvestr. Já jsem Sájer, poslední veterán 90. Já to vím. Vy to víte, vy mi pamatujete, no? no? Tady scházíme vždycky v únoru. A v květnu tady býváme, jo. Já o tom vím. Já vás znám. No, takhle, ono ty lidi si mě hodně pamatujou. Já jsem se sem nachodil, ale víte, já tohleto pamatuju. Já tohleto pamatuju v 45. A víte, proč je pro mě tuhle ten den tak důležitý? Já byl na zákopech a já jsem ráno před 70 lety přišel se zákopů a ještě jsem chyt nálet hloukazů v Nepomuku na tam, jak je Vechtr, tam říkají na Vechtr, no, na trať. No, tak jsem sjel do toho pankelíku umlíkárny, ta tam tenkrát nebyla, protože oni prej, co se kde hnulo, tak a to byl požitek, když přilítli a teď se zatočili, pokropili a byli pryč. To byl zážitek pro mě. A ještě perličku, já jsem v tom Mustangu seděl v Paříži na letišti Le Bourgeois a v tom Spitfireu, co lítali bratři Šlaufové. Tady, co mají pomník dole. Co mají buti. V tom jsem seděl, v tom NK9, v tom jednom z těch 1000 série. Jo? Jasně. Já mám hezký zážitky. Dobrý, pan Veselý přijde za chvilinku by tady měl být, protože se nám pokazila jedno auto, tak ho dávají. A co pan otec? Dobrý, tak jo, ode mě pozdravujte taky. On mě s vámi právě, jsme si tady taká na vás počkáme někde na povídání. Vy to víte všechno, jo. Tak to vypadá, proč chodí mezi lidi. A oni byli někde na nějaké parádě, letělo jich 6. Já to slyšel už v roce 46, když s námi jezdil ve vlaku. On to měl z první ruky od těch kamarádů, jo. Tak říká, že když se vraceli, takže to tam napálil do té stodoly. Já mám ještě doma ty noviny, kde je ten štít, jak to nabral si připájen do země. Tak takhle to všechno, když ty lidi prožijou. Že byl motor vymrštěný až někde na půdě, z toho, jak se utrhl. Já už si podrobnosti nepamatuju. No. A já jsem to od něho měl prostě tenkrát z první ruky. Moc nám jezdil a vyprávěl nám. No, on nám jenom něco, ono to nejde prostě, to nejde nasat ani povídat. Co si tam ty lidi užili. A jak dopad to taky víte, jo? Tam u těch Valenic, jak je za 3 dny prostě. A co ten šofér dělal? No, to víte, v životě se toho... Projde celou válku a pak zemře auto. Celý tohleto nasazovali krky a tady takhle na přejezdu přijde takovýhle mu, víte. Já jsem se rozmýšlel a to mě bavilo až teprve dneska ráno. Jo? Uvěděl jsem si říct, hele, když ono je to 70 let, co si se vrátil z těch zákopů. Já jsem se taky nemusel. Víte, to by bylo povídání, já vás nechci. Vy máte nějaké povinnosti tady vůči. Jste schadon lídr, jo? No. My musíme jít do Kasilic bourat stany, ještě my tam máme kemp rozestavěný, než nám to zmokne, no. Někdy popovídáme, já se někdy zastavím. No jo, já taky. Za měsíc, za rok budu.
Vážení spoluobyvatelé, dámy a pánové, dovolte mi, abych využil tohoto vzácného okamžiku 70. letého výročí osvobození Nepomuka americkou a ruskou armádou a dovolím si provést slavnostní akt křtu publikace Nepomuk osvobození 1945. Zároveň mi dovolte, že tento křest provedou pamětníci těchto ponurých či veselých již událostí v květnu roku 1945, kdy jsem, jak jsem zmínil, 7. května zavítali obrněnci americké 2. průzkumné divize. Tato publikace v podstatě navazuje na cestu 42. eskadrony, která pronikla od Aše přes Holíšov, Domažlice, Železnou Rudu, Klatovy, Mírsko, Nepomuk, Myslív, Alnáře a její konec byl v Žinkové, kde byl hlavní štáb této armády. K této události se ještě váže jeden hrdinský čin této armády a to bylo osvobození či zabrání Hostonského hřebčína na Domažlicku, kde byli za války soustředěni všichni ušlechtilí Lipicáni z celé Evropy a Němci předpokládali, že je výhodně zpeněží. Američtí vojáci tento hřebčín tvrdým výpadem osvobodili 28. dubna a podařilo se jim tímto toto vzácné stádo lipicánských koní zachránit pro budoucí generace. Nebyl to asi nějaký špatný výkon, protože hollywoodské studio o tomto aktu natočilo velice pěkný film. Takže ještě jednou mi dovolte, abych tímto i poděkoval 2. pěší kavalérii, jejíž sídlo je ve Filseku. A ještě jedna maličkost. 23. května se pořádá operace Cowboy, se to jmenuje, je to štafetový běh z Eslarmu v Německu do Hostouně a do jeho pobočného hřebčína ve Svržně, kde je oslava 100 let výročí založení tohoto hřebčína a na tuto počest se běží štafetový běh 25 kilometrů. Čili dovolte, aby naši seniori, paní Jiřina Lavičková a Stáňa Mičko, slavnostně pokřtili tuto publikaci, která pak bude k dispozici zde teď a potom v našem informačním středisku. Děkuju. Toto rozumí, tak